to čára a na mapách často mění tvar. Z hlediska dějin se pak často stává, že vnímána je jako dar. Není to tak strašně dávno, co se čára stala povinnou. Otočilo se to dávno a ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou. Se západním světem vznikla brána a z kolen stáli jsme už na nohou. Tak, milí přátelé, pokračování číslo 2. Myslím si, že je to jasné. Facebook opět zasáhl. Zatím mě nechá znova vysílat na Jiří Nezdolný Černohorský. Kdyby náhodou, tak George Blackmount, jo, kdyby náhodou. Každopádně, kde jsme to skončili. Teď tu písničku, kterou jsem pustil, opět Tomáše Ortela, jsem nepustil jen tak náhodou. Takže znova chci lidé vyzvat, aby přišli 25.4. v 16:00 na Václavské náměstí do Prahy na demonstraci SPD. Bohužel jako zklamání pro mě je to, že to není demonstrace proti Istanbulské úmluvě, ale je to vlastně demonstrace takzvaně na zviditelnění před evropskými volbami. Ale mám pro všechny potěšující zprávu. Pan Okamura v pořadu pana Kapala zveřejnil, že od 16 hodin, a proto se toho zúčastním i já, vystoupí Tomáš Ortel. Vystoupí Tomáš Ortel v hodinovém koncertu na Václavském náměstí, což je naprostá bomba. A já proto vás všechny nemůžu zvát, vyzývám, přijďte toho, udělejte si čas a přijďte toho 25.4. na to Václavské náměstí v 16 hodin, ať vidí Tomáš, jakou má sílu. A pojďme si společně zaspívat ty písničky, které jsou od srdce, ty vlastenecké. Takže já hrozně moc děkuji panu Tomiu Okamurovi za to, že tento koncert uspořádal. Děkuji, pane Tomio Okamuro. Tak, tolik k tomu občanskému shromáždění, protože to není demonstrace, to je vlastně na podporu vstupu SPD do Europarlamentu, ale ten Ortel, to je špica. To je fakt špica. No, já co bych se chtěl vrátit k tomu, jak pan Okamura v tom rádiu vykládal o tom, jak SPD pracuje, jak SPD jede a navrhuje ty zákony. Tak, protože mám dost lidí, dost přátel, kteří ještě stále jsou v SPD a tajně doufají, že když oni budou trochu kritičtí, že by se SPD mohlo něco stát a že by se v SPD mohlo takzvaně začít blízkat na lepší časy. Malý moment. Tak, já tady musím to prdnout na nabíječku. Tak, blízkat na lepší časy. Tak tyhle lidé z SPD, členové, mě posílají občas některé věci. A tak se třeba ke mně dostali materiály ohledně SPD a Kladna. A tak třeba vím, a to si můžete kdokoliv dohledat, že páni poslanci a SPD v parlamentu dalo návrh zákona, a ten hovoří o tom, že se nesmí vlastně obejít vítěz voleb jakoukoliv koalicí, kdekoliv, ať už na obci nebo na městě, prostě v tom kraji. Jo, nevím, jestli ten vládní návrh mluvil o tom, že vlastně vítěz voleb nemůže být obejit ani
v poslanecké sněmovně. Každopádně tenhle návrh toho zákona, kdy teda SPD navrhuje, aby nebylo možno obejít vítěze voleb, tak nakladně přímo porušilo. Ano, slyšíte dobře, protože dva páni poslanci, páni zastupitelé, kteří se dostali do zastupitelstva na Kladně, pan Černý a na to druhý jméno si nespomenu, Štoch, teď nevím, abych nekecal, tak tam vznikla úmluva. A ta úmluva byla nejprve samozřejmě s vítěznou stranou za to Kladno a mělo to být v pořádku. Oni se s nimi domlouvali na spolupráci. Ale představte si, ono to nedopadlo. A tihle dva zastupitelé obešli, porušili ten návrh SPD ohledně, že se nesmí obejít ta vítězná strana a domluvili se s koalicí. A vítěznou stranu vyšachovali. Já jsem pár věcí o tom Kladně zjistil. Dokonce existuje člověk, který chce dát veřejně svoje jméno a potvrdit, že dva páni zastupitelé z SPD se setkali na Kladně s mafiány a s nimi se domluvili právě na tom, aby obešli tu koalici, teda společně s koalicí tu vítěznou stranu. Protože ta vítězná strana, která tam byla i předtím na tom Kladně a byla na tom magistrátu, tak tam udělali zákon, kdy příchozí nepotřební, tedy cikáni, kteří tam nemají trvalé bydliště a chcou se tam přistěhovat, tak nemají nárok na dávky na bydlení. No samozřejmě to se někomu těžce nelíbí. A představte si, že tohle je ten záměr toho, proč vlastně obešli tu vítěznou stranu. O tom, že tam bude korupce, úplatky, o tom nepochybujte. O tom nepochybujte. Ale protože nemám jasné důkazy ještě o tom, ale myslím si, že brzo získám, tak nemůžu hovořit o těch věcech úplně dopodrobna. Každopádně chci říct prostě tolik, že jestliže SPD tak strašně pracuje na těch návrzích těch vládních zákonů, tak nerozumím tomu, že následně Kliďo Piďo nechá své dva zastupitele na Kladně takhle to bezostyšně porušit. Takže SPD jede, SPD pracuje, SPD nemá své problémy, SPD je bezproblémová, tam je všechno v pořádku. No, myslím si, že pane Okamuro, lžete. To, když si poslechnete ten rozhovor pana Kapala s panem Okamurou, nebudete věřit, protože pan Okamura ve svém rozčilení tam třeba zahlásil, že se chce takzvaně sjednocovat, ale v zápětí hnedka řekne, že uskupení Kláry Samkové, pro boha proč, že? Protože on tam právě s nima chce spolupracovat pan Volný. Nicméně jinak prohlásil to, že pan Volný a vůbec páni poslanci sedíjou a nic nedělají, to tam taky řekl v tom rozhovoru, a to nic nedělání dělají za 120 000 měsíčně čistého. To tam řekl. Dále tam prozradil, jen tak mimochodem, že vlastně SPD, když se dostalo do parlamentu, tak díky mandátům vlastně mohlo obsadit některé ty poradní výbory a jen tak mimochodem prohlásil, že člověk, který sedí v tomto výboru, zřejmě předseda, možná místopředseda, já nevím, to bych kecal asi, tak dostává příplatek 20 000 korun. Ano, to pan Okamura zmínil. Ale pan Okamura tak nějak nezmínil třeba to, že tady tyhle, jak oni se bijou v prsa, jak hrozně moc pracují, tak třeba on sám to dělá za nějakých 300 000 měsíčně. To nějak zapomněl opomenout. Půjde jenom po panu Volnému, protože se mu samozřejmě znelíbil. Jak jsem řekl,
i když říkám, pana Volného nepovažuji za čestného člověka, problém především vidím v tom, že když se na to přišlo, tak prostě chyby děláme každý. I já dělám chyby a dělal jsem je ve své minulosti a ne na všechno, co jsem ve své minulosti udělal, jsem hrdý a za pár věcí se fakt stydím, ale já jsem to řekl otevřeně. Mluvil jsem o své podmínce a tak dále, co jsem dělal jako mladý kluk. Ale to jsem dělal, když mě bylo 17 a 21 a dneska mě je 48. A záleží přece na tom, jak ten člověk se potom k těm svým činům postaví. Kdyby pan Volný, nebo třeba pan Kohoutek a podobně, malý moment, se postavili k těm věcem, co dělali špatně a řekli, já jsem udělal to a to, ale chci to napravit, tak člověk si zaslouží druhou šanci. Jenže tohle třeba pan Volný neudělal a proto já se na něho dívám tak, jak se na něho dívám. Přesto pán Volný v naprosté většině, o čem mluví, tak, nebo napsal, tak je to pravda. A tohle se v SPD děje a dělo. A to od samého začátku. Takže pan Okamura, myslím si, že by si měl nejdřív zaméct před svým vlastním prahem. Tak. Protože mám už asi ne kamarádku, ale kdysi tato moje kamarádka přišla na takovou tu výletní loď, ten parník za panem Okamurou ku příkladu, a bylo to v roce 2016. A donesla mu podklady ohledně Dublinu 4, co tam vlastně se udá, co v Dublinu 4 obsahuje za šílenosti. A panu Okamurovi navrhla tato bývalá kamarádka, že by se na to měl podívat, protože je to nebezpečné. A pan Okamura ji odbil s tím, že jí řekl, že ho to nezajímá, že neví vůbec, o co se jedná a že už ho nebaví, že každý za ním chodí, co má dělat. I to o něčem svědčí. A bohužel tohle si nevymýšlím. Nejsem totiž pan Okamura nebo kdokoliv podobný, ale tohle je fakt. Tak. Dále, víte, pan Okamura tam mluvil o mně, co se týče SPD. Pan Kapal, ten dokonce naznačoval, že Čest, svoboda, respekt a tento spolek jsem založil jenom proto, abych se mohl protlačit na nějaké vyšší místa a kandidovat za nějaké politické strany. Tak za prvé, spolek Čest, svoboda, respekt jsem založil v roce 2015, kdy jsem byl u své dcery na dovolené. A o panu Okamurovi jsem se s ním vůbec poprvé bavil následně až v červenci. Spolek Čest, svoboda, respekt jsem rozhodně nezakládal na to, aby... Já jsem nikdy nepřemýšlel nad tím, že by to mohlo být něco politického. A rozhodně jsem ho nezakládal proto, abych já díky tomu mohl spolupracovat s SPD, nebo aby se tam nějakým způsobem vetřel. A na svou čest říkám, že po 17.11.2015 jsem věděl, že s SPD nechci mít nic společného. To, že jsem proti SPD nevystupoval otevřeně a neříkal jsem to, co vím, svoje zkušenosti s panem Okamurou, z jeho setkání na demonstracích, tak to bylo jenom proto, protože jsem věděl, kdybych to řekl, tak dneska už tady s vámi nemluvím. Protože byste mě nikdo nevěřil. Dneska na to jsou důkazy. Dneska vidíte, co se v SPD děje. A dneska mohu už říct, že tohle já jsem už věděl. 2016 v únoru jsem o tom byl naprosto přesvědčen. A byl jsem přesvědčen i o osobě a charakteru pana Tomia Okamury, že tento člověk za spolupráci nestojí. Pan Okamura tady v tomhle vysílání s panem Kapalem o mě hovoří,
že jsem si dovolil naprosto neuvěřitelnou věc právě v tom listopadu 2015, kdy jsem údajně řval na policisty megafonem, jo? Kdy vlastně nevím, co si představil, jsem na ně řval. Ale zaprvé jsem neřval na ně do megafonu. Když už, tak jsem to neřval jim do tváře, ale jakoby takhle do stran, protože mně je jasný, že řvát do megafonu někomu do obličeje asi není moc dvakrát příjemné. Ale každopádně já ty policajty na ně nějak neřval, nebyl sprostej, nebyl vulgární. Samotní policisté to můžou potvrdit. Ty, kteří by chtěli, protože já jsem je přesvědčoval k tomu, aby sundali přilby, aby šli s námi, že rozumím tomu, že mají hypotéky, tyhle věci, ale že je to dožene tak jako nás. Bavil jsem se s nima jako otec s otcem, že mají dcery, že mají syny a že ať sundají ty přilby, ať jdou s námi, že je toto jednou dožene, že ten systém je nebude chránit. Takhle jsem hovořil s policisty, respektive policisty ze speciálních pořádkových jednotek. Nikdy jsem na policisty neřval nějak neslušně nebo něco takového. Dokonce ani když mě zatýkali a utáhli mě ty pásky na rukou tak, že jsem to měl až pomalu do krve. Neřval jsem na ně. Protože ať se nám to líbí nebo ne, bohužel vykonávají svoji práci. Mně se tahle jejich práce samozřejmě zajídá. Ale doba je zatím taková. A pokud my se nesjednotíme a neukážeme lidskou sílu, tak policisté bohužel budou se živit tím svým, co se živí, protože to živí jejich rodiny. Je to asi tak, jako když spousta z vás nechce zvednout ten zadek, víš o tom, že prostě má ty peníze poslední třeba na to jídlo, na ten nájem, že to nemůže obětovat na tu demonstraci. No, že bych se proto na vás zlobil, nebo byl nepříjemný, nebo vám za to nadával, byl bych hlupákem. Takže tak stavím se k policii. Takže pan Okamura, to, co tam o mě tvrdí, jak jsem řval kdesi cosi na ty policisty, tak neví vůbec, o čem mluví. Neví vůbec, o čem mluví ten člověk. Zatkli mě za to, že jsem neuposlechl výzvy k opuštění prostoru podle policejního zákona. Za to mě zatkli. Ne za to, že jsem dělal výtržnosti typu, že bych vystartoval nebo šel proti policistům. To není pravda. A pan Okamura zase jenom lže a vykládá nesmysly. Za další, nikdy v životě jsem nežádal o vstup do SPD. A nikdy jsem to neměl ani v úmyslu. Je pravdou, že na začátku ano, v tom červenci a v srpnu na těch demonstracích chtěl jsem kontaktovat přes mail pana Okamuru. Nikdy mě žádná odpověď nepřišla, kromě jediné, když se mě sekretářka ptala, co chci. A já jsem řekl, že ty informace jsou takového rázu, že to nebudu vykládat veřejně, nebo do nějakého mailu a nějaké sekretářce, kterou neznám a nevím vůbec, kdo se mnou komunikuje, že chci domluvit osobní schůzku s panem Okamurou. Tehdy jsem ano, ještě uvažoval v tom červenci a srpnu na těch 2 demonstracích, kde jsem se s ním i částečně jakoby promluvil o možné spolupráci. Protože tehdy člověk nevěděl, co je pan Okamura zač a to, jak mluvil, jak vystupoval, tak člověk má tu tendenci věřit tomu, že by mohlo dojít k nějaké změně, protože ten člověk vystupuje tak a tak, mluví odvážně. Já jsem byl 2015 prostě ještě naivním hlupákem. Neznaje politických manévrů, neznaje politických slibů a tady tyhle z těch manipulací. Po listopadu 2015 jsem odmítl, nebo neodmítl, jsem věděl, že žádná spolupráce s SPD nebude a už jsem se o to ani nepokoušel. Jo, naposledy, co jsem chtěl mluvit s panem Okamurou, bylo 2016 na Václavském náměstí, kde jsem ho chtěl kontaktovat. A když mě pan Okamura uviděl, tak se otočil a šel pryč. Ani nepozdravil.
A jen tak mimochodem tam pan Kapal za mnou tenkrát přišel sám, vystartoval po Vítku Jiráskovi, co on tam chce, že on je ten, který točí ten přímý přenos a že tam Vítka Jiráska nikdo nezval. A na Vítka byl odpornej, doslova do písmene. A pan Kapal mě tenkrát nabídl, řekl, že se pana Okamury zeptá, jestli bych tam nemohl vystoupit. Pan Kapal, ne já. Já se nikam netlačil. A určitě ne na pódium k SPD. A já jsem mu říkám, to nedělejte. Takže taková je pravda. Ne, že já a SPD. V žádném případě. Takže odmítám, naprosto odmítám, že by Čest, svoboda, respekt, tento spolek, tehdy ještě skupina, byla založena proto, abych já se dral na nějaké vysoké politické posty. Teďka možná řeknu pro spoustu lidí nesmysl takzvaný, ale i přesto, že kandiduju za Alianci národních sil do Evropského parlamentu, já nemám žádné politické ambice. Jak jsem řekl, i když politikem budu, tak politikem nikdy nebudu. Politika je pro mě to, co dělám. Je dnes už z přesvědčení. Není to z nějaké chuti, že já chci být politikem. Je to proto, co se děje v naší zemi. A protože nevěřím politikům. Věřím ve slova Karla Kryla. Politik se nesmí se mu důvěřovat. Politikovi se nedůvěřuje, politik se prověřuje. Ne, politikovi se nevěří, tak to nějak je tam řečeno. Věří se v myšlenku, v ideu, v přírodu, v Boha. V politika se nevěří. Kdo věří, je idiot. Takhle to tam i pan Karel Kryl zmiňuje. Takže já nevěřím politikům. Zatím mě žádný z nich nepřesvědčil. Žádný. Jsou určité výjimky, které se nějakým způsobem projevují v té poslanecké sněmovně a jsou třeba i z řad ODS. Teď si nespomenu na jméno té ženy, která vystupuje velice rozumně. Ale tak rozumně vystupuje i předseda KSČM pan Filip. A přesto jemu nebudu důvěřovat v žádném případě. Proto jdu do politiky. Protože nevěřím těm lidem. Chci vytvořit příklad pro nás lidi. Chci dokázat, že ty finance, které ten politik obdrží, tak můžou přijít na úplně jiné účely, než pro jeho samotného. Ale o tom se budu zmiňovat jindy. Co chci na závěr zkrátka prohlásit? Znova opakuji. Čest, svoboda, respekt je apolitický subjekt a apolitickým subjektem také zůstane. Minimálně do té doby, co budeme spolupracovat na určitých věcech, ať už s Ivankou Schneiderovou, se Zdenkem Chytrou, co se týče takových svinstev, jako je Istanbulská úmluva třeba. Protože když jsem se bavil se Zdenkem tady o téhle věci, tak já jsem samozřejmě uvažoval o tom, že čest, svoboda, respekt po čase, po nabití zkušeností a pochopení situace a získání těch zkušeností, že je potřeba do té politiky prostě šlápnout, ať se mi to líbí, sebemíň. A že je potřeba to nabourat zevnitř, protože z té ulice jen tak to nedokážeme. Ale mluvil jsem se Zdenkem a Zdenek mě požádal, že nechme lidem na výběr. A já s ním naprosto souhlasím a má pravdu v tom, že je potřeba, aby lidé měli na výběr. A to právě z té pozice, že někteří lidé nechcou mít opravdu s politikou nic společného. A proto je tady spolek Čest, svoboda, respekt, který je apolitický. Kam se lidé můžou zapojovat, přihlásit se, být aktivní a nebýt přímo jakoby součástí politické scény. I když se to bez politiky vlastně obejít úplně nedá. Ale je to apolitické. A proto Čest, svoboda, respekt je apolitický a zůstane jím. Říkám minimálně do té doby, než budeme spolupracovat na těchto věcech.
A já se zajímám právě o tu politiku z toho důvodu, jak jsem řekl, že nedůvěřuji politikům a chci ukázat lidem, že politika jde dělat s lidmi a že jde dělat pro lidi. To je můj důvod, proč chci vstoupit do té vysoké politiky. To je jediný důvod, žádný jiný. Je to právě o tom, že se tady bavíme o moci něčeho docílit. Dejme tomu, jak bych to řekl, začít pracovat na těch problémech, které nás tíží. Právě třeba co se týče rodiny a sociální sféry. To je moje myšlenka, s kterou do té politiky jdu. To je cíl, který si kladu. A nejenom já, ale právě i hnutí a Aliance národních sil s paní Vladimírou Vitovou, kteří souhlasili s mým návrhem, s myšlenkou a s cíli. A já samozřejmě jsem si četl i program ANS a nemůžu s ním nesouhlasit. Ale nebudu říkat, jdu za programem. Jsem tam kvůli programu, ne. Jsem tam kvůli tomu, že ANS byl jediný politický subjekt, který mu nevadilo to, že Černohorský je takzvaně kontroverzní osobnost. Že videa, který natáčím, že v nich občas ujedu, že jsou vulgární a že se projevuju tak, jak se projevuju. Že jsem prostě srdcař a že mluvím tak, jak mě takzvaně huba narostla. Oni to o mě vědí a jako jediní byli schopni mě říct, ano, my do toho s tebou, Jirko, půjdeme. To je důvod, proč jsem z ANS. To je důvod, proč kandiduju do Evropského parlamentu za ANS. Je to o té spolupráci. Není to o tom, že já chci docílit nějakého křesla. Ne. Tady hnedka jen tak prostě na svou čest prohlašuji, že finance, které obdržím jako kapesné, jako europoslanec, tak víc jak 2/3 se jich vzdám, a to na převážně sociální projekty. Tak, aby jsme šli tím příkladem. Toho chci docílit. To je moje myšlenka a to je můj cíl. Ne nějaký křeslo, ne nějaké svoje obohacení, ne abych si mohl dovolit leasing na Ferrari, anebo si dovolit zajistit hypotéku na barák s kulatejma rohama. Takže toliko, co se týče mé osoby, pomluv od pana Kapala, že jsem politická nula, že nic neznamenám, že jsem niemand, jak mě nazval. A toliko k panu Okamurovi, kde se v tom příspěvku, teda v tom pořadu tvrdilo, jak já ustavičně útočím na SPD na Facebooku. Tady bych rád vyzval vás, vy, co mě tak strašně milujete za to SPD, najděte ty příspěvky. Najděte na mém profilu, na stránkách, kde já bezostyšně útočím na SPD. Najděte to přesně tak, jak pan Kapal kdysi řekl, že na Klárově se hřmělo proti SPD a že to v těch videích je jasně a že to má dokumentovaný. Já jsem vyzval jsem kohokoliv, aby to našel, ukázal mě, kde hovořím proti SPD a že mu za to dám odměnu 5 000 korun. Pan Kapal lže a nemluví v žádném případě o tom, co jsem kdy já řekl pravdu. Je to obyčejná vlesprdelka panu Okamurovi do jeho řitního otvoru. To je úplně patrné z jeho projevu. Ne ve Svobodném rádiu, ale v rádiu SPD. Takže, milí přátelé, já se s vámi rozloučím a hádejte čím. Pomyslná je to čára,
mapách často mění tvar, z hlediska dějin se pak často stává, že vnímána je jako dar. Není to tak strašně dávno, co se čára stala oponou, otočilo se tu ráhno a ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou, se západním světem stikla brána a s kolem stáli jsme už na nohou. Otevřená jsou teď vrátka, kdo chce dovnitř může taky ven. Z písmen EU byla jenom zkratka a stát za státem je tak popraven. Na svou krajinu a rodinu. Když to nestačí, můžeme krajinu. Zemi české, to nestačí. A tu moju čerti beru. Národ hlasovaný zrádca, slepý muž velí nový vládca, prázdné duše bez úsměvu, vyrobené s láskou v EU, vymenili, čo nám bolo vlastné, za životy bezduché a lacné. A tak teraz všetci spolu, na kolenách zas a znovu, tancujeme ako druhý píska a strach pomaly naše hrdla stíská. Ako peře v síli bez úsmechu, pochopíme, že sme celkom sami, celý čas utekali do nesprávnej strany, svoju krajinu, zem a rodinu. A rodinu zdraví. Nikdy tebe to nestratí, ochraňuj, naší země nikdo nespasí. Tak, milí přátelé, já se s vámi rozloučím, přeju vám hezký večer a nezapomeňte, jeden za všechny a všichni za jednoho. Naschledanou.